Zkrať prosím mé utrpení, pane, pronesla Bezouška. Nemohu, brečel Lucián. Mám velké bolesti, pane, pomoz mi na druhý břeh, budu ti vděčná. Jak to mám udělat, Bezouško? Štkal Lucián. Pošeptej mi do ouška, mám tě rád. Tvůj čas však nadešel, pane. Ne, mám tě rád. Dovol mi odejít, pane. Tvůj čas nadešel. Lucián seděl u Bezoušky a ta umřela. Její oči se zakalily. Z pootevřených úst ji vyšel dech, se kterým odešla i její duše. Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u Siderického kompasu na měsíc prosinec a leden. A musím říct, že tak, jak tvořím tenhle Siderický kompas, tak si říkám, o můj bože, jak ten rok rychle utekl. A mně vlastně zbývá teď ještě do konce roku natočit několik málo, no, je to relativní pojem, několik málo videí, než bude vlastně má prosincová YouTube dovolená, která začíná 15. prosince a trvá cirka někdy do toho 15. ledna. No, pro mě je to vždycky takové ohlédnutí zpátky, ten poslední Siderický kompas za tím uplynulým rokem. No a když jsem šel točit tato videa, která se budete dívat, tak mě překvapilo, že vlastně se nejčastěji opakoval Konoziel. A Konoziel tady jde jako takový posvátný průvodce pro nás všechny, byť u jednotlivých výkladů jste se mohli setkat samozřejmě s jinými anděli Hvězdného Avalonu. Řekněme, že Konoziel je spojený s měsícem duben podle andělského kalendáře. Pokud byste vstoupili třeba do mého online semináře Rok s anděli, tak Konoziel je spojený s dubnem. A je docela dost možné, že zárodky situací, které se budou dít už během těchto Vánoc, budou mít své řešení až někdy vlastně na tom jaře, tak tam zkuste mít větší trpělivost s tím, jak se situace vyvíjejí. Než se pustíme do jednotlivých výkladů, tak mi dovolte sdělit jednu věc, která se týká tohoto YouTube kanálu. Pokud cítíte, že vám tento YouTube kanál v průběhu roku nějakým způsobem pomohl, pomohl vám ve vašem uvědomění, pomohl vám udělat nějaké změny v životě, a pokud cítíte, že byste chtěli poděkovat za toto uvědomění, prosím využijte mého programu Patron, jednorázová podpora, na který dostanete odkaz tady v popisku videa. A to, co jsem chtěl sdělit, je, že pokud by se objevil někdo, kdo přispěje částkou 1000 korun na tento YouTube kanál, tak mu od 15. ledna příštího roku spustím Rok se špalíčky, což je roční online seminář, a abyste si udělali obrázek, o jaký roční online seminář se jedná, tak vám na něj dám taky do popisku videa odkaz, abyste se podívali, jestli třeba by nestálo za to do něj vstoupit,
když je vám teď k dispozici za vlastně nižší částku než obvykle. Já to tenhle ten rok nechávám vlastně plynout, já mám některé své trvalé podpory, kterým bych chtěl, trvalé patrony, kterým bych chtěl tímto poděkovat moc krát za jejich trvalou přízeň. A pak je tu ještě jedna věc, a to, že jsem vydal knihu. Ta kniha se jmenuje Lucián z deštného pralesa Feklespír. A já si říkám, když tenhle ten sidelický kompas je vlastně publikovaný před koncem roku, pokud zvažujete nějaký vánoční dáreček, možná byste mohli mrknout na tuhle tu knížku. V popisku videa taky naleznete odkaz na Amazon, kde se dá objednat. No a to je tak asi vše. A co se týká Konoziela, tak mi přijde, že u něj bylo nejdůležitější částí toho poselství to časové zařazení. Že když jsem se ladil pak už na jeho poselství, které tam vlastně viselo, které se týkalo nějaké pravdy a nějakých vnitřních cizopasníků, kteří chtějí navazovat nějaké koalice a kout pikle, tak to necítím jako, že by to sedělo ke všem. Takže to časové zařazení k němu mi přijde, že platí pro nás všechny cirka stejně. Ať už to bude, že Konoziel se projeví u někoho v březnu, u někoho v dubnu, u někoho v květnu. Cítím, že tam je nějaký zkrátka odklad, se kterým máme počítat. Tak jo? A teď už si užijte svůj výklad. Zdravím váhy zrozené mezi 4. listopadem a 22. listopadem dle siderického inekválního zvěrokruhu. No a já se s vámi podívám, co vás čeká v prosinci a v lednu. Uvidíme, co karty budou chtít sdělit. Tak se na to mrkneme. Chybějící ochrana. Zejména finanční. Tady máme už výsledek potom té nedostatečné ochrany a máme tady věž jako ústřední kartu. Tady dostáváte se do situace, kdy musíte zaujmout nějaké stanovisko a musíte udělat nějaký krok, ale vlastně každé řešení vám přijde horší než to druhé. Jo. A ta věž předpokládá nepříznivý jako nastavení, nepříznivou atmosféru. A zdá se, že každá ta cesta vám přijde děsivější než ta, kterou jste předtím vymysleli. Chodíme, abyste se naučili pracovat se svým strachem, abyste se jako naučili pracovat s katastrofickými scénáři, abyste si představovali možnosti pro to, abyste se jich pak nebáli. To, kde cítím ten nedostatek ochrany, je právě tady. Máme tady mága, pod ním meč. Pod ním, tudíž mák ho nemá při sobě a nemůže se bránit před nějakými negativními silami. A máme tady čtyřku mincí, která představuje nedostatek peněz a nemožnost s těmi penězmi
nakládat. Takže tomu mágovi vlastně chybí prostředky k tomu, aby si zajistil to, co potřebuje ke své práci, ať už to je, nevím, roucho, ať už to je nějaké základní suroviny na výrobu fluidických kondenzátorů, ale to já hovořím staženo k profesi mága, ale cukrář by potřeboval, já nevím, nádobíčko na vytvoření nějakých formiček a spisovatel by potřeboval nový laptop a nemá to. Nemá to a nemůže si to pořídit. A tím vlastně přichází o nějaké možnosti a zároveň je to důsledek toho, že mu chybí ta ochrana. Že na něco zapomněl. Že si zapomněl před něčím ochránit. To, před čím se zapomněl ochránit, mu bylo vyjeveno. On čekal na nějakou příležitost. Jo, čekal na příležitost a ta příležitost zřejmě přišla, ale výsledky ne. Že si tam dělal určité naděje, vyčkával, kdy se to odrazí v realitě a bohužel ne. Právě díky tomu, že zapomněl na to nějaké vítězné tažení, které měl provést. Měl udělat ještě nějaký krok, nějakou vítěznou bitvu, ale on vlastně setrval víc v té naději. Takže teď zpětně se snaží dohnat to, co zameškal. Snaží se dát vědět o nějakém svém vítězství. Chce to teď zpětně nastolit, protože tu informaci vlastně dostal. Otázka je, nakolik mu bude přát ten osud. Já tady spíš vidím rezignaci a odpoutání. Jo? Rezignaci od toho výsledku, protože ten mák se tady najednou cítí jako vyřazený ze hry. Jo? Najednou má pocit, že ho to šouplo úplně někam jinam, do jiných podmínek, ve kterých nechtěl rozhodně být. Ale učí se v nich žít, učí se v nich být nějakým způsobem šťastný. Změny ty přijdou. Rozhodně na sebe nenechají dlouho čekat, ale nebudou jako k potěše. Jo? Oni ty změny přijdou a budou vyžadovat další nějaké omezení. I mi tady chodí, že vlastně klesá jako radost toho mága z toho, čeho dosáhnul, a on si bude moct zvolit svůj přístup. Spíš se bude ale zaměřovat na to negativní. A znovu, možná, že by se měl zaměřit na to pozitivní, aby ho nepohltila nějaká beznaděj. I tady vlastně figuruje karta dítěte, která je postavená vedle toho mága. Oba drží v ruce hůl. I když pravda je, že mák drží svoji magickou hůl, páže holí drží nějakou hůlku, stejně jako pan Rohlíček. A přijde mi, že vlastně se něco učí od toho mága. A možná, že nějaké dítě vedle vás, nebo osoba mladší vedle vás, se učí z vašich chyb. Takže v tom je to pozitivní. Že někdo vedle vás vidí, jak chybujete, a zapisuje si to nevědomně, mi chodí nevědomně za uši. Pak ve spojení těchto dvou karet já vnitřně cítím zajímavou věc. Tadyhle je vlastně Veselec. Veselec, který představuje tady na té kartě takové souhvězdí. Pan Rohlíček padá, prolétá kolem něj. A pak tady máme kartu smrti. A když ji otočíme, tak vlastně vidíme znovu toho Veselce z hůru nohama. Takže nějaká změna mě vytrhává z mé stagnující pozice. Chtělo se mi říct postavení, ze stagnujícího postavení. Něco mě vytrhává z místa, kde jsem, a to je ta změna vlastně, která přichází. Takže to je bolavé, je to nepříjemné, ale je to potřebné, protože ta smrt vlastně transformuje něco do lepší formy. Já si tady vytáhnu kartu, která by nám to mohla nějak ještě rozšířit nebo upřesnit. Zenehegiel. To dává logiku. Dračí křídlo, milost, úcta, posvátnost. Tvoř svůj vlastní svět
ať tě nepohltí energie dávných časů. Nestaň se zářným příkladem starých obyčejů. Nestaň se příkladem pro toho jiného starých obyčejů. Uč se dívat na věci jako zvíře. Starých obyčejů, protože vlastně já už nemůžu zvítězit v tom, v čem jsem původně chtěl zvítězit a udělal jsem chybu. Takže já vlastně potřebuji svůj život přetransformovat do něčeho nového. Já už nemůžu stavět na tomhle z té minulosti. Uč se dívat na věci jako zvíře. Stišení je tvým cílem. To je v podstatě to, co jsem říkal na začátku, jako pracovat si s těmi strachy. To mi pomůže se stišit. Uč se pečovat z milosti, jako anděle hvězdného Avalonu pečují o ostatky draků. No a protože tady máme pětku mincí, ta nám říká, že vlastně se dostanete do nevýhodného finančního postavení, že to je vlastně nějaké finanční dno. A v tuhletu chvíli vy byste neměli mít v hlavě kalkulátor, který bude říkat, tak jsem udělal tadyhle 4, já nevím, indiánky v cukrárně na výpomoci, tak to znamená, že jsem si vydělal 4x2, 8 korun. Že takhle jako ne, že nemáte mít propočítané ty peníze, protože vy se máte učit pečovat z milosti. Jako kdybyste v tuhle chvíli neměli dbát už ale na výsledek, jako na ohodnocení. Že se máte spíš něčemu oddat srdcem, jakože jo, jdu si sice vydělat, ale cítím, že mě to bude naplňovat, že mě to bude bavit a budu jako pečovat, jako kdyby to bylo moje vlastní a budu potom vděčný za jakoukoliv odměnu vlastně. Kdybyste měli v hlavě tu kalkulačku, tak pak byste třeba zjistili, že jste dostali míň, byli byste naštvaný, pak byste vlastně žehrali na to, že jste si vydělali něco málo, namísto toho, abyste jako byli vlastně vděční za to, co máte. Takže byste pak třeba další práci nedostali, nebo zakázku, jo, nebo cokoliv. Zkuste to přetáhnout prostě na ten svůj příběh a vnitřní logiku vám to určitě dá. Zkrátka potřebujete z hlavy vytřást teď tu kalkulačku. No. Zene Hegel je pro mě takovou kartou jako uctění smrti. Jo? Já vlastně uctívám to, co je mrtvé. Zene Hegel, anděle se starají o ostatky draků. Takže vlastně ještě pro vás může být klíčem jít do nějaké posluhující pozice. Jo, peču třeba o staré lidi v nějakém zařízení, nebo beru na chvíli domácí péči, nebo budu pečovat o svoji maminku, třeba když je nemocná, a budu mít příspěvek od státu, nebo jo, nějaký chodí mi, že vlastně ten Zen Hegel vám dává klíč, jakým směrem se máte v tom myšlení teď ubírat. Třeba, nevím, nastoupíte do pohřebního ústavu, nebo jo, něco v té oblasti, jako že jdete do kontaktu s péčí, se smrtí, s nemocí, ale z pozice toho, kdo pečuje. Protože tím pro vás začne něco nového. Vy se tím odpoutáte od té minulosti. Samozřejmě neříkám, že vy všichni, jo, ale ten Zen Hegel nás k tomu vlastně jakoby vede. A pokud vás to netlačí do pracovní pozice, pak vás to životně teď povede do tematiky smrti, umírání, loučení se, péče, jo, že to bude teď hodně důležitý. No tak vám přeju hodně vnitřních sil. Přeju vám, aby se vám v tom žilo dobře, no a budu se těšit v únorovém měsíčním siderickém čtení anebo v prosinci v Tarotskopu na rok 2019 už. Tak jo, mějte se krásně. Pa, pa.